večer. Já musím dneska tady udělat malou změnu. Já jsem zachytil tak divně blbej vtip, že vám ho musím říct. Jakože tady vždycky mluvím o politice a tak. A tenhle je tak divně blbej, že jsem si říkal, to neodolám. Začíná normálně, standardně milenka, teda manželka s milencem v posteli a vrací se manžel. A ona řekne tomu milenci tak rychle do skříně, odevře skříně a vrazí ho tam mezi kožichy. A on říká, počkej, jak se odsud dostanu, a říká, počkáš, až mi s manželem usnem a pak potichu vypadneš. Tak ho tam schová, manžel přijde, lehne si, no ale protože se vrátil ze služební cesty, tak je plnej dojmů, tak si povídají, no a povídají si hodinu, dvě, a po třech hodinách se najednou odevře ta skříň, tam vyjde ten milenec v tom kožichu, a říká, já jsem mol. A odchází a ten manžel mu říká z té postele, počkej, mol, a co ten kožich? On říká, ten snímáš doma. Tak, to by bylo všechno.